Přátelé, téměř všechny písničky a skladby, které dneska uslyšíte, napsal nebo upravil Antonín Pavluš. A to mě by teda zajímalo určitě i naše milé posluchače, jak jsi tenkrát začínal. A co tě vedlo k tomu, abys vlastně s tou muzikou začal úplně jinak? A vlastně hned od začátku na vysoké úrovni. Jak to bylo? Růži, víš, v té době, když jsme začínali, nebo když jsem začínal já, tak ty kapely, nedá se říct, že by hráli špatně, ale hráli prostě takovým stylem, jak dneska hrají babouci, ale bez zpěvů. Kromě teda miločáků zbořili, ti zpívávali. Ale ti ostatní se jim směli, že co nezahrajou, to vyspívají. Jenomže mezi lidma to nebylo ono. Navíc ještě v té době se skladby opakovaly. Když jsme hráli na zábavě, zahrála se polka Anička, lidi se pustili, dohráli jsme, ne? Opakovala se Anička. Hotovo. Jelo se dál, ano. No a já jsem prostě viděl, že by to chtělo asi něco jiného. A tu inspiraci jsem si vzal z Jižních Čech. Jeho Češi prostě, tam byly tak lidové písničky, se zpívaly a oni ty dechovky, babouci to začali a pak ty ostatní následovali. Prostě ty lidové písně, jak my říkáme muzikanti, svácali do rytmu. Ano? Když se vrátilo okolo vrát, se zpívávalo už tehdy, když já jsem byl šel, ano? Ale hrát to na valčík, jsme začali až my a po nás to potom kopíroval za 5 roků všecko slabák. A já jsem se chtěla zeptat, keho to napadlo, že zkrátka ty lidové písničky upravil do rytmu polky nebo valčíku, keho to napadlo? No, třeba ve vaší kapele. No já jsem udělal první písničku, to pamatuju jak dnes, Za tu horu za vysokou. Zpívalo se to všady, ano, my jsme to zahrali do valčíku, dal jsem tomu začátek a mezihru. No a už to hrajou a zpívají všetci a tak to pomaličky, ale jistě začalo, až jsem se dostal třeba k nějaké vlastní tvorbě. Já se pokládám za žádného skladatele, protože tady v tomto kraji to byl Metoděj Prajka z Lanžota, tento Tonda Žváček, že pan Maňas, potom tady od nás, mladí kluci, náš dvorní dlouholetý autor Miloš Procházka, Zdeněk Gurský, Tonda Orsák, chudák, ten už je na vrchu, Toníku, díváš se na nás. Ano, takže tak pomalu, ale se to postupovalo, no až to došlo tady do těchto dimenzí. Takže ty jsi měl vlastně štěstí, že jsi měl okolo sebe samé schopné muzikanty. Ano, bylo to velké štěstí, protože pan Michel Freeport tady učil v Kyjově, no a samozřejmě ti kluci, jak dospěli, no tak už nechtěli s těma prckama dál se zase znovu učit a hrát. No tak byli de facto v té době bezprizorní. No a já jsem požádal první, to byl myslím Běďa Čajka, ano, a s tím jsme to nějak tady dávali s těma klukama dohromady, ale vůbec první, jako to byl Joška Novotný, ten se chudák zabil potom v autě a ten byl ze Svatovořic a ti kluci ze Svatovořic a Mistřína chodili sem do školy. No a skoro všetci to tam v té době byli, ty ročníky okolo mě, tak všichni hráli. No tak to byl Joška Novotný, hned potom dotáhl Frantu Kasana, ten nám chudák došel, teď je to chvíla. No a potom to byl Leda Ševeče, Jožín Vrba, potom došel Kája Výlet, no a tak už se to vlastně tvořilo a už ta kapela pomalu a jistě začínala být životaschopná. Mnohé ty písničky, které vy hrajete, ano, ty se vlastně ve Svatovořicích mistřině zpívali, když mistřiňanka ještě nebyla. Přesně tak, ano. A nosiči tady tohoto folkloru u nás ve Svatovořicích byli Bimci. To byl taky takový rod, taky střelení muziku jak Pavluši. Přesně tak, ano. Takže tam to žilo, ano, ale znovu říkám, nespívali. Ano. Takže my jsme některé, dokonce já jsem s panem Bimkou Varhaníkem trošku přes Svatovořice, Hory Jedinečku, Svatovorské Vinohrady. Potom tam byl takový písmák a zpěvák Jara Michura. Má dokonce 2 zpěvníky, taky jsme spolu dělali nějaké věci. No a potom taky se něco ulehlo v té mojej řepě, že? Takže asi tak, no. A kde jsi vzal vlastně inspiraci pro tvorbu těch nových písniček, nových skladeb? Růži, tak to už tak nějak dojde samo, víš? To asi co život přinese. Tak, ano? přesně tak, ano. Je to tak, ale stejně
teda... To je tak, když potkám mladý frajerku, víš? Aha. Rozumíš, to je to samé. A nic, je to ti tak něco prostě zahraší a je to. A buď je to života schopné, anebo není. No, tu první tu polku, co hráli kluci, tak ta není stará, ta je tak půl roku. Jako ta z Milotic. Ta z Milotic, ano. Ano, to mě moc potěšilo. Ano. No, takže ty jsi napsal teda tuto polku. Ano. No, ale poslouchej, ještě abych byl upřímný, ano, a spravedlivý, víš. Já to píšu tak, jak to psával Karel Waldauf. Možná to z vás nikdo neví, ale Karel Waldauf vlastně žádnou skladbu, kterou napsal, a je psaná jako Karel Waldauf, nenapsal sám. On napsal 2 řádky melodie a potom text a dělal mu to nějaký kapitán, tu harmonii od ústřední muziky Československé lidové armády tehdy v Praze. No a já taky v té harmonii, už jsem to kdysi vzpomínal, jsem tehdy nechodil asi do školy, anebo v kurzu, když jsme dělali kapelnický, tak jsem spál, obyčejně, rozumíš, takže jsem toho moc nepobral, ale snažím se teda, co můžu, a navíc teda tady mám Anděla Strážného, Miloša Procházku. No a teď Františka juniora, ten se ten taky vyzná. No podaj by ne, by to študoval a ještě aby byl takového sela neuměl to, ne? Takže asi tak. No a tak prostě tímto způsobem jsme to v té naší kuchyni vařili a byli jsme rádi, že jsme nikdy, podotýkám podruhé nikdy, nemuseli nikoho kopírovat, když to nás kopíruje celá republika. Takže my se necháme zahrát zase další tvoje 2 skladby a je to Přes Svatogořice a Polka na Hodech. No tak na Hodech ta je celá moja a Přes Svatogořice je nápěv pana Josefa Binky, Paraníka. Pěkný poslech.
už sa chystá, strojujú sa chlapci, aj pekné cerečky, nahody od máju, chystajú sa všetci. Strojujú sa chlapci, aj pekné cerečky, nahody od máju, chystajú sa všetci. Čiže sú to hody, čiže by to byli. Naše sú, vždycky bývávali. Zahraj nám muziko, zahraj nám zvesela, ej však ti zaplatí, taká sa veselá. Zahraj nám muziko, zahraj nám zvesela, ej však ti zaplatí, taká sa veselá. Zažehnali koně se svojí uzjedu, pod hodovu majú, verbuník zaspívajú. Muzikanti hrajte, nic sa nestarajte, oni sa dobrého vína napijete. Tak to byla veselá hodová polka. A já jsem si připadala jak mistříně náhodek. Akorát tu nejsou koláčky, tak jak pri Kyjově. Zpěvákom nedonesli ani trubičku, ani koláč. No nic, stěžovali si mě. To se v mistříně nemůže To stát. se nemůže stát, ani mladíc. Ani v Milanici, No, to máš pravdu. Ano, ale já si teda pamatuju, že ty vždycky dbal na to, aby se hlavně hrávaly písničky, které vznikly tady, u nás, v našem kraji. Ano, slovácky. Slovácké písničky. Takže za to ti patří poděkování, protože tyto písničky vlastně my, co jsme se to narodili, my jich známe. Já teda od tatínka, od malička. Takže to je takové potěšující. Já si myslím, že v kterémkoliv paráku, v kterém se zpívalo, to dětská odlička zná. Ale vy jste zpočátku, jak už jsme se zmínili, hrávali ty české No, lidovky. podívej se, ono tehdy vlastně nic nebylo, že tehdy začal tvořit pan Ladislav Kubeš, za což mu velice děkuju, protože ten nám posílal noty, aby jsme měli z čeho hrát, že? A hrávali jste třeba i to o táborář k vám. To víš, že jo. Tak, No, představte si. hrávali jsme Karla Vacka hodně, hrávali jsme Vejvodu, hrávali jsme Valdaufa, ano, hrávali jsme Hotového, Ondráčka, prostě všechny ty věci, které byly. A je škoda, že se od toho upustilo. Víš, naše kapela hraje Vackovky tu a tam, ano, ale ne moc, že? Ale přeci takové vrgerný Cigánko, ty krásná, nebo Panenko Modroka, nebo Škoda lásky, že to jsou věci, které se nezapomenou. A navíc, přátelé, to jsou věci, které zlidověly. A víte proč? Protože v té době v dědině byla maximálně někde krystálka, nebo já vím, když to vzniklo ty písničky nebo rádio, nějaké, že? A ti lidi se to naučili ústním podáním. Protože dneska začneme hrát, muzikanti pojďte hrát a zpívá celý sál. Nikdo to neučí. To ti právě chci No, nikdo to neučí. Když vy nějaká takovou
skladbu nebo písničku Směs, zahraje, ano. zpívá celý sám. Ano, ano. A dneska, já se tomu nedivím, to má zase odůvodnění, protože dneska si koupíte CDčko, že? Proč byste tu písničku učili? Kdykoliv po ní zatoužíte, to hodíte do mašiny, pustíte, ona hraje, že? Takže je zbytečné, aby se to lidi učili. Tak, ale je to na druhou stranu zase škoda. To je škoda, ale ještě chci vzpomnět, že jste začali do těch koncertů zařazovat skladby moderní. Ježišmarja. To byl takový pokus, to byl taky zoufalý pokus, ale z začátku, až potom příchodem... To nebyla tvoje parketa? Vůbec to nebyl můj šálek kávy. Já jsem k tomu neměl vztah, ani jsem to nikdy necítil, protože tam jsou synkopy a ježišmarja. No nic, dobře. Ale potom k nám došel Miloš Procházka, tému to bylo vlastní a ten to vlastně tu kapelu naučil, no a já jsem si hrával křídlovku, tak zase při něm vezl, že jestli to bylo dobře nebo špatně, to vám řekne Miloš, bez toho tu je a povykládá vám to. No ale prostě neměl jsem k tomu vztah, já jsem měl vztah k té lidové písničce a vůbec teda k té lidovce. Takže v Číli je nachystaná taky moderní. Neblbní. No, představ si, a má takový krásný název. Síla lásky. Dá se síla lásky vyjádřit? No, vyjádřit se dá, ale já se tě chci zeptat, jestli se dá změřit síla lásky. Já jsem byl kdysi v Miloticích u rybníka. Vy víte? Marek ví, že se to dá změřit. Marek to ví, ano. Já jsem byl kdysi v Miloticích u rybníka a koupal jsem se. Aby mě nebylo zima na hlavu a nedostal jsem zánět středního ucha, to jsem měl beranicu, víte? A koupal jsem se bez treníru. No a včera jsem zjistil, že tam na břehu si lehla taková šikovná kočka, měla plavičky, ne? A mě už bylo v té vodě zima, tak jsem přemýšlel do prčic, jak já se z té vody dostanu, ne? Trenírky jsem neměl, no co včeril, ne? Tak jsem vycházel pomaličky a zjistil jsem, že mám tu beranicu, tak jsem tu beranicu si dal na rození, víte, nebo jak se mu říká. Ne, tak jsem šel k tomu břehu, neuspíval jsem se a ona mě říká, zvedni pravou ruku. Tak já jsem zvedl pravou ruku a teď říká, a zvedni levou ruku. Říkám, má už nemá. A představte si, já jsem zvedl tu levou ruku a ta berenice nespadla. To byla ta vnitřní síla lásky. Tak to bylo, to vydrží, ale to bylo riziko, to bylo před 55 rokami, víš? Dneska si myslím, že by ta síla lásky, že bych tu berenicu hledal hluboko v té vodě. Takže, milí přátelé, síla lásky, skladba, kde se vám představují naši solisté František Pavuš junior a Krištof Nedukal.